Clash Royale. Čau lidi, vítejte v dalšího videa. Dneska vám musím povědět o hodně OP decku, který jsem našel ukrad od dalšího youtubera a je to jeden z nejlepších golem decků, který jsem vyhrál. Pojďme si na něj podívat. Máme tady golema, poison, ale Barbarian Hat, která je teďka strašně v metě, nebo aspoň jsem ji viděl i s pekou, i s dalšíma dekama, třeba specí, prostě jako nějaký spawner combo. Prostě je strašně moc OP, najdvička OP byla vždycky, potom tu máme Flying Machine, Mega Minion, prostě strašná kombinace a ještě Betty a Zap. Dobře, vypadá to OP a je to OP. YouTuber, od kterého jsem to ukradl, s tím dal 12-0, jmenuje se Chief Pet, je to prostě můj oblíbený Clash Royale YouTuber, ale o to se teďka nemusíte zajímat. Já jsem to teda s ním taky zkusil a podívejte se, dal jsem 11-3, což podle mě je docela dobrý. Když se podíváme na to, kdo proti mě šel v těch posledních dvou bitvách, tak uvidíte, že to fakt nebyli lehký oponenti. Koukněte se na tohle. 106. hráč na světě. Highscore je 6200, takže myslím si, že tady jsi měl docela právo prohrát a ten poslední byl dokonce ještě horší, nebo jako ještě lepší hráč. Koukněte se na jeho highscore. Byl to dokonce Ultimate Champion, takže podle mě taky jsem si zasloužil prohrát, jo? A bylo to všechno asi o 200 HP, takže myslím si, že můžu v klidu říct, že tady ten deck je fakt OP. A já vám to dneska dokážu, zahrajeme si nějaký ty bitvy, ale nejdřív si otevřeme tady tu čestku a uvidíme, co nám z ní padne. 11 winů v Grandu jsem nedal strašně moc dlouho, hlavně taky proto, že Grand jsem dost dlouho nehrál. A jdem teda na to. 17 000 goldu, to je fakt hodně, to potřebuju. Navíc dostaneme bonusový gold ještě z těch karet, což je určitě super. Super, dostaneme ze skeletonu gold. Se skeleton bralem se blížím k tomu maxu. Z šípu gold. Další gold, dobře. Spear goblini. Prince, ten se mi hodí, toho sbírám. Tu chci na sedmičku. Tornádo, proč ne? A legenda bohužel nebude, ale měli jsme dostat, myslím, ještě nějaký epic. Uvidíme. Ne. Rareku a je to goblin hatka. Dobře, tohle nebylo nic extra, ale dostali jsme v podstatě 20 000 goldů. A 20 000 goldů je sakra dost. Je to v podstatě půlka legendárky a já na upgrade tady toho druhého deku, který si chci vymaxovat, budu potřebovat 450 tisíc. Což zní jako hodně, ale koukněte se, mám 378, takže zase tak daleko od toho nejsem a navíc než vyrequestuju tady to na sedmičku a Goblin Gang na max, tak to nějakou dobu potrvá, takže myslím si, že v pohodě do té doby 450 tisíc goldů nazbírám. Teď už se ale převedeme na ten deck a zkusíme nějakou tu bitvu. Možná bych se teďka mohl pokusit ještě vysvětlit trošku nějakou tu strategii, takže jo, pokusím se o to. První věc, co musíte udělat, když začnete bitvu, je najít Barbarian Hatku. Pokud vám nepadne ve vaší starting hand, tak prostě musíte počkat, procyclovat tady těma různýma kartama, ale pokoušet se neprocyclovat najdvičkou, protože tu potřebujete vždycky zkombinovat s golemem. Barbarian Hatka tady v tom deku slouží jako lepší elixir kolektor, protože v podstatě má víc života, takže oponent ji nemůže raketovat, může se fireballovat, poisonovat, ale to se většinou moc nevyplatí, takže to nikdo nedělá. A navíc díky tomu, že neustále z ní proudějí barbariani, tak dáváte nátlak na vašeho oponenta a tím pádem on musí spotřebovat strašně moc elixíru, mezi tím, co vy nemusíte dělat v podstatě nic. Takže v podstatě děláte strašně moc pozitivních elixír tradeů a díky tomu nakonec máte víc elixíru vy. Takže první rada je snažit se dávat co nejvíc Barbarian Hatek. Potom, až bude double elixír, tak se snažte zakombit golema s Nightwitch. Jednu radu, co říkal Chief Pet jeho videu, bylo to, že nemáte dávat golema jako první. Máte dávat Nightwitchku vždycky dozadu a potom dát golema dopředu na most. Důvod to má ten, že oponent se nestihne připravit na ten váš push s golemem a v podstatě ho překvapíte a máte větší šance, že vám ten push projde. Protože v podstatě to neudělá zase tak velký rozdíl, když dáte golema dozadu a potom dáte za něj nervičku nebo dáte první nervičku a potom na most golema. A právě s tím golemem, když dáte na most, tak je to překvapivější a je to mnohem lepší a účinnější. A sám to teda můžu potvrdit, když jsem dal s tím těch 11 winů. Ale i ta strategie pro mě fungovala. Takže koupíme si další Grand Challenge a uvidíme, jak nám to půjde tentokrát. Doufám, že to hnedka nepokazím, abych vám dokázal, že ten deck fakt funguje, že je lama. Jako já s tím dokáže vyhrát a ne prohrát. Dobře. Uvidíme, co bude hrát náš první oponent. Popřejmu good luck, valečky.
Na jedvičkou se teda pokusím nezačít, ale Barbara Janhatku bez naší starting hand bohužel nemáme, takže se k ní budeme muset nějak dostat. Dobře, má lávu, proti který my nějaký country máme, ale nemáme jich tolik. Musíme si zapnout. Dobrý, ten elektrovizard musí umřít. Dobrý. Musíme se zbavit rychle tý flying machine. Dobrý, dva beti přežili. A mají navíc jenom na šestce. Takže by to nemuselo být tak hrozný. Ale já se bojím, že se musím dát i tu moji night witch. Nebo si necháme ten damage dát. Sice nám dá Mega Minion asi 3 hity. Dal nám 3 hity, ale... My teďka máme tu naši barvinahatku a dáme navíc elixirovou výhodu, což nám hodně moc pomůže. A ta elixirová výhoda by se měla ještě zvětšovat. Máme sem flying machine. A je, tohle nebylo zas tak dobrý ode mě. A... Musím tohle zapnout. Dobrý, princ je mrtvej. Máme sem Betty proti elektrovizardovi. Ten sice dal nějaký ten hit, ale pořád v pohodě. Nesmí nám tu taverku pušnout úplně, jinak by to samozřejmě bylo špatný. Tady asi budu muset dát poison proti té flying machine. I proti Mega Minionovi. Díky kámo, že jsi nám dal ještě lepší pozitivní elixir trade. A ta flying machine stále žije. Snad není možný. S takovým kousíčkem života. Dobrý, taverka ji teďka zabije. A my si myslím, že můžeme dát toho... Tu najdvičku dozadu, jak jsem říkal, je lepší s ní začít. A potom před ní dáme golema. A tady by se ale hodila i ta barbarina hatka. Kterou já bohužel teďka nemám. Musíme sem nasolit všechno. A doufat, že to tentokrát vyjde. Dáme sem druhou najdvičku. Bohužel teďka nemám úplně čas dát tam tu barvenou hadku, nebo spíš elixír. Ale koukněte se na ten náš push, je tam tolik netopírů, že to oponent prostě nezvládá. Jdou tam teďka naše dvě flying machiny. Můžeme to zapnout, ale to bylo úplně zbytečný. Má 20 sekund na to, aby nás dohnal a myslím si, že nemá šanci to udělat. Dáme sem barvenou hadku, aby mu neprošla láva. A pokud bych chtěl, tak by mohl jít i na 3, ale já radši budu bránit. A nebudu dělat hloupý kraviny. Dáme sem golema, přes který už se nic nedostane. A tohle je good game, well played. Super, tak první hra nám vyšla docela dobře, líp než jsem čekal. Sice už jsem měl i drtivější vítězství, ale na první hru fakt dobrý. Tak jo, jdeme do druhý a uvidíme, jestli to dokážeme udržet. To je naše vítězství, to je náš win streak. Zatím máme jeden win, oh yeah. Tak jo. Náš druhý oponent je jenom bronzlík, takže doufám, že to nebude nějaký prank a bude to špatný hráč. A já počkám, co udělá. Pokud zadá něco, co stojí hodně elixíru, tak můžeme jít golem najdvič na jednu stranu. Pokud se rozhodne nezačít, tak prostě sem hodím bety a uvidíme, co udělá. Takže vypadá to, že nic dělat nebude, takže já sem ty bety prostě hodím. Nechci se mi úplně čekat. A on se rozhodl prostě nic nedělat. Takže tam hodím i Mega Miniona, na kterýho už prostě bude muset odpovědět. Jinak mu to něco způsobí. Čímž myslím samozřejmě damage. Dal jsem tam i tu barbarinu hatku, trošku jsem to risknul. Dáme sem i ten poison, který nám dá hodně velkou value, protože tam je ten wizard, je tam knight, je tam drak. Všechno možný. Hlavně ten wizard musí umřít. Což by měl. Dobrý, drak taky umře a už teď jsme udělali hodně velký pozitivní elixir trade. Jsme ve velký elixirový výhodě, takže podle mě v pohodě už máme tady tu hru v kapse. Pokud to nějak záhadně nepokazím. Já teďka trošku zariskuju. Uděláme si trošku srandu, nechám tu taverku vpravo. A půjdeme na tu taverku vlevo. Což možná byla hloupost. A nebo taky ne. Uvidíme, sice nám zničí tu pravou taverku, ale myslím si, že teďka půjde na 3. Byl to sice risk, ale vypadá to, že se vyplatí. Uvidíme, jestli z něj ještě toho wizarda. Mají Valkyrie
A tam mu to tak nepomůže. Uvidíme, Mega Minion dává hodně velký damage a tady ten týpek jde na 3. Takže Rist se vyplatil, máme tady druhou výhru v pořadí. Super, sami vidíte, jak ten deck je OP. Tak úžasně funguje. A jdeme hnedka do třetí bitvy. Ještě teďka jsme si splnili Crown Chest, takže si ji hnedka otevřem. Pojď Raskalové, Freeze a pec. Takže nic moc, ale vezmu si to a jdeme do další bitvy. A tentokrát je týpek už v Gold League, dokonce v té nejvyšší. To vypadá nějakýho silného týpka. Takže tady si budeme muset dávat sakra pozor. Tentokrát klidně můžeme začít my. Nevadí mi, když vyplejte vám ty dva elixíry, protože teďka budu mít tu barvu na hadku, kterou dám třeba sem doleva. Abych se vyhnul tomu Mega Minionovi. Můžu sem dát Flying Machine, sice on teďka dá dost velký damage kvůli tomu hloupýmu Royal Giantovi. Musím použít bohužel i naší Night Witch, ale s tím se nedá nic dělat. Bude mít stejně tak velkou elixirovou výhodu. A naše Night Witch možná mu i proběhne. No tak ne, Tornado nulí. A uvidíme, co bude hrát dál. Já tady možná zahraju toho našeho Mega Miniona, abych se zbavil toho Ice Wizarda. A možná dal i nějaký jeho damage. Mega Minion zničí jeho Mega Miniona. Nebo skoro. Takže se můžeme dát ještě Bepi. Já už teďka tady budu přetejkat. Takže dáme barvené hadku dozadu. Myslím si, že to je docela jedno. A uvidíme, co bude mít on proti tomu. Dáme sem Flying Machine doleva. Uvidíme, jak se s ním poradí. Sem dáme Nightwitchku, sice nám vezme tu pravou taverku, ale my bychom měli vzít zase tu jeho levou, takže to bude taverka za taverku. Doufám. Nebo aspoň skoro. Jak se mi vidíte, i tu naší pravou taverku nedodělal. Tohle bude hodně zajímavá bitva. Podle mě bude mít s Real Giantem hodně velký problém se dostat přes tu naší barbarinu hadku, pokud ji položím dobře. Bohužel ubránit Mega Miniona, nebo bohužel pro něho, Mega Miniona neubránil. A myslím si, že teďka je čas zadat velký push. Minera navíc bude muset spotřebovat na to, aby dodělal tu naší pravou taverku, pokud nemá Fireball nebo něco podobného. Dáme sem takhle tu barbarinu hadku, aby nemohl Real Giant střílet z dálky a musel přijít blíž. A už takhle si bude muset poradit s hodně velkou kupou Barbarianů. Dáme sem i Poison klidně, aby se zbavil toho Mega Miniona. Dáme sem Night Witch doprava, ale teďka musí bránit obě strany. Což samozřejmě je výhodný pro nás. A jak jsem říkal, neustále si musí dávat pozor na tu Barbarian hadku, protože jak má nechá projít moc velký počet Barbarianů, tak se dostane do velkých problémů. Dáme sem Flying Machine. Já trošku zutlumím zvuky, protože mi to tady seřve, jak to odpočítává. A já si myslím, že tady udefujeme jeho push a potom týpek klidně může jít na 3. Co vy na to? Myslím si, že to by šlo, ne? Tak co? Dáme sem golema. Night Witchku hezky sem. Mega Minion možná půjde i na jeho Mega Miniona, uvidíme. Tak ne, nechci nás to nechat pushnout docela rychle. Poison je hodně velký counter na náš deck, takže na ten se musí dávat pozor. Musíme si dát pozor i na to jeho Royal Giante, ale podívejte se na ten velký damage, co jsme dali jeho hlavní taverce. Dáme sem Flying Machine proti jeho Royal Giantovi. Ale i ta bitva vypadá dost dobře. Poison si vyplejtval. Přesně ten poison, který potřebuje proti naší Night Witch, takže proto ji použiju. Dáme přední golema. Pak tady dáme tohle, všechno možný. To tornádo je fakt hnusný, má poisony tornádo, což nám dělá velký problémy. A já sem dám zase tu barvu na hadku a budu hodně opatrný. Nemůžu dovolit, aby nám ten Royal Giant prošel, přesně tak, dámy a pánové. Proto tady zapnu.
Položil jsem ji ve správnou chvíli. A koukám, že mi toho týpka pořád nemůžem dodělat, takže dáme sem takhle golema. Dáme sem najdvičku. Dáme sem mega miniona. A uvidíme, jestli se s tím poradí, jestli to udefuje, nebo jestli vyhrajeme my. Bohužel to jeho kombo je strašně moc silný. A já se přes něj nemůžu dostat, dáme panové. Já se bojím, že tady ta bitva, tady ta velkolepá bitva, skončí remízou. Což je v podstatě dost nudný, ale já s tím nic neudělám. Je to podle mě lepší, než abych tu bitvu úplně zahodil. Dáme sem najdvičku proti minerovi. Royal Giant teďka zničil naší barbary na hladku docela rychle. A to je kvůli tomu, že jsem ji špatně položil. A to zase tolik nevadí. Zkusíme ještě jeden push. Myslím si, že bychom ho mohli upojznovat, kdybychom měli víc času. Ale to bude asi good game, protože já už se nesměl nic udělat. On asi taky ne. Dáme sem tu barbary na hadku, aby tam toho Real Gianta nemohl strčit. Z žádné strany. Přesně tak a tohle to bude prostě good game, remíza, 6 minut hra, dlouhá, docela i nudná podle mě, ale to je prostě tak, jak se ten deck má hrát. Budu radši hrát tak, abych se zachránil a neprohrál v pohodě na remízu, než abych tady hrál jako šílenec a zbytečně to prohrál. Podíváme se schválně, kolik měl. Byl to dost dobrý hráč, takže vidíte, že jsem si vedl dobře i proti hráči, který byl v čempionu. 5900 highscore, takže podle mě to byla docela dobrá bitva a právě proto jsem to hrál tak dlouho. Jak jste viděli, tenhle deck obstojí i proti takovýmhle dobrým hráčům. Tak jo, počkáme, jestli tentokrát týpek nezačne. Začal, takže dáme Mega Miniona proti jeho Mega Minionovi. A tady bude muset golema, samozřejmě. To bylo na poslední chvíli. Hunter bude dost velký a dobrý counter. Já tady asi musím hodit poison. Podle mě se to vyplatí. Oh, a tím, že se ten golem rozpad, tak se Xbow zaměřil na naší taverku. To jsem vůbec nečekal, popravdě. A vypadá to na docela těžký souboj, protože proti Xbow jsem tady s tím deckem ještě nehrál, takže nevím přesně, jak všechno funguje. A jak bude fungovat. Každopádně hodíme sem tu barbary na hadku, jako normálně, jako vždycky. A třeba to vyjde. Dáme sem flying machine, sem nedám, dobře. Nebo dám. Jo, to se asi vyplatí. Dobře, tak úplně ne. Oh, ten Xbow se zaměřil na tu naší barbary na hadku. Tak tohle bylo od něho hodně mazaný. To jsem nevěděl, že může. Takže příště barbary na hadku položím víc asi ke King Taverce, aby tam ten Xbow nedostřel. A uvidíme, jak si poradí s tím pušem týpek. Xbow bude za chvíli mrtvej. My sem dáme poison proti jeho Mega Minionovi, Hunterovi proti všemu prostě. Hunter je ale strašně dobrý counter na toho našeho golema. Dokonce ho i tady zapnu. Myslím si, že se to vyplatí. Uvidíme. Dáme sem tu naší barbary na had. Teďka na to ten Xbow nedostřelí. Takže by to měla být naše výhoda. Dáme sem Nightwitch. Oh, tohle bylo hodně těsný. Dáme sem i poison. A on střílí na tu naší taverku, hajzel. Zapneme to ještě všechno. Takže to se vyplatilo v podstatě. Stále vedeme, ale je to napínavá bitva, dáme pánové, je to napínavá bitva. Dal jsem další barbary na hadku sem. Nejsem si jistý, jestli jsem to tak měl zahrát. Ale prostě to nějak hraju. On má ten hnusný fireball. Dáme sem Nightwitchku i Betty. Hunter nestih vystřelit. Zapneme to všechno. A koukněte se na tu levou taverku, já ho pomalečku odrovnávám tam vlevo.
On pořád plejtvá elixíry na ty X-bowy. A snaží se mě dodělat. A myslím si, že to bude i jeho chyba. Dáme sem další bad boy na hadku. Flying Machine. On má sice ten fireball hnusnej, tak si ho použij, kámo. Užij si to. Dobrý. V pohodě, sice dá nějaký menší damage, ale my stále vedeme. A dáme sem takhle golema Nightwitch na most. A uvidíme, co s tím týpek udělá. X-Bow doufám, že se zaměří na toho golema, jsem doufal. Jdeme zap. Dobrý. Dobrý, dobrý, vyšlo to přesně tak, jak mělo. Úžasný. To vypadá na naší úžasnou výhru. Super. Good game, well played. Tenhle ten X-Bow deck byl hodně zajímavý a bylo těžký proti němu hrát, ale co se dalo dělat, nic jiného jsem prostě s tím udělat nemohl. Vyhráli jsme, podíváme se schválně, kolik ten týpek měl. 4300. Dobrý. Tak jo, já jsem hnedka zpátky. Tak jo, já myslím, že se můžeme vrhnout do poslední bitvy. Uvidíme, jestli se nám vydaří stejně jako ty předchozí. Ale pokud to hrajete správně tady s tím deckem, tak prostě nemůžete prohrát. Nebo pokud proti vám nejde fakt dobrý hráč. Nebo counter deck. Nebo se může stát prostě spousta věcí, ale doufám, že žádná špatná věc nestane a půjde to jako po másle. Good luck jsem mu vlastně popřál, takže necháme to být. Týpek dokonce začal. A my bohužel nemáme teďka poison. A nejsem si jistý, co budeme proti tomuhle dělat. A myslím si, že naše jediná šance je dát sem golema. A počkat si, až Wizard... Oh, máme tady ty malý hogy, dobře. Uvidíme, jak moc OP ve skutečnosti jsou. Dáme sem Mega Miniona. Zap bohužel nemám. Nebo byl by až moc pozdě. Já jsem ho tam radši nedal. Ale koukněte se na to, máme tady docela velký push. Má sice poison, ale ten nám to tak neuškodí. Máme tady ještě Flying Machine. A ta dá společně s Mega Minionem a Barbarama velký damage, možná zničí jeho taverku. Super, první taverka je dole. Takže zatím tady ta hra vypadá dost dobře. A dáme Barbarian hadku asi na druhou stranu. I když ji dáme takhle, tak by měla přitáhnout Gianta z obou stran. Takže dáme takhle výš. Nebo prostě dáme takhle radši, aby ty barbaři šli za tím Giantem. A ten Wizard dostřelí fakt daleko. Tu Nightwitch jsem musel položit na něj. Měl jsem tu Nightwitch položit dřív, a nevadí. Jeho push neprošel, neměl vůbec šanci. A myslím si, že my za chvíli můžeme zandat nějaký mnohem větší push na tu jeho taverku. Hogové nám sice dají nějaký menší damage, ale nic extra. Zvlášť, že jsou jenom na šestku. Ale elity jsem fakt teďka nečekal. To musím uznat, ale je to v pohodě. Máme tady Mega Miniona, golema. Elity jsou strašně slabí, popravdě. Zvlášť, že týpek neumí hrát zjevně. Dovolil jsem si dokonce dát tu barbenou hadku tak, že nepřitáhne Gianta. Ale budeme se teďka muset dávat pozor. Budeme se muset dát pozor. Protože tady to by nám to mohlo ještě prohrát. Úplně v pohodě. Máme sem zap. Potřebujeme tam mega mini peka umřela, což umřela v pohodě. A vypadá to, že to klidku vyhrajeme. Nightwitchka by měla zabít Wizarda. Nebo zabije Flying Machine. Dáme sem golema na poslední chvíli. Hogové nám neprojdou a myslím si, že tohle bude prostě už GG. Od té doby, co jsem mu pošnul tu jednu taverku, jsem v podstatě jenom defoval a sami vidíte, že i tak jsem dal větší damage než on, což je prostě úžasný s tím deckem. Neděláte nic a Barbarian hadka za vás dává damage. Takže posuďte sami, jak moc OP je tady ten deck, podle mě strašně hodně. Navíc potřebujete k jeho hraní jenom jedinou legendární kartu, kterou je Nightwitchka, a pokud máte vylený ten zbytek na tournament standard, tak v podstatě máte goldy a karty zadarmo, pokud to budete hrát trošku solidně. Já už tomu asi nemám víc co říct. Pokud se vám video líbilo, dejte dolů like, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike. Napište mi do komentářů, jestli jste si zahráli tady s tím deckem a případně kolik winů jste dali v challenge nebo grand challenge. A nebo třeba i na ledru, pokud máte dostatečný levely. Ale tohle bude opravdu všechno a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím,
Čus.